Ahoj, vítám vás u dalšího rozkecána, klasická a zdravý úder na dvojce Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska jedeme podcast o Manchester City, takže vítáme tady rodáka Liama. Ahoj. <laughs> zdravím, zdravím. A Velko, pojď nám dvojce sněž. Rodáka Liama. <laughs> <laughs> no, taky, to je rodák, ne? Manchesterský. No každopádně, Velko, řekni nám, o čem si budeme povídat. Uh, na Hero sa pozrieme na ligu, keďže nás čaká vložené kolo a veľa sa toho môže udiať. Zajtra nás čaká, alebo v útorok sa odohral zápas Chelsea, Arsenal, City hrá v štvrtok s Brightonom. Takže tu ligu necháme viacej na Hero, aby to nějako nebolo také zmetočné a necháme to iba pre ľudí, ktorí ten podcast budú mať skôr alebo ho počúvajú live. Takže na Hero pôjdeme hlavne teda o lige, pozrieme sa... Uh, na Haaland a pozrieme sa na posily, na nejakú budúcnosť, na možno pohľad Liema na ich súperov. No a na YouTube začneme teda tou asi naj takou dôležitejšou správou a to je teda vypadnutie Manchester City z Ligy majstrov. Zároveň teda City postúpilo do finále FA Cup, se sa stretne s Manchester United. Takže pozrieme sa na to, pozrieme sa na Haalanda, na výkony nejakých hráčov a tak ďalej. Takže můžeme začať, vravím, začneme teda tou Ligou majstrov. Tam teda Manchester City po remíze 3-3 na Santiago Bernabeu a následnej prehre 1-2 na penalty na Etihad Stadium teda vypadol proti Realu Madrid. Už vlastne tretí rok bilanci teda 2-1 pre Real Madrid. Uvidíme, ako to dopadne ten, tú ďalšiu sezónu. Liam, tvoje pocity těsně po zápase. Bolo to sklamanie, byla to frustrácia. Ako si to prežíval? Ale to nebylo, jako nebylo to ani vysloveně frustrace nebo takhle, spíš jsem byl akorát tak jako smutnej, víš co? ale jako lehce smutný, ne že bych z toho byl úplně v prdeli, ale jen takový jako lehce zklamaný, lehce smutný, protože ten zápas se reálně mohl vyhrát, jo, a ve chvíli, kdy jako 120 minut jako mlátíš do mrtvýho a máš 34 střel a 19 rohů, a dáš z toho jako jeden gól, tak zkrátka jako, jako, z toho nemůžeš být spokojený, že? Jako ten výkon nebyl špatný, takže vůbec jsem jako neměl problémy s tím výkonem, ty kluci tam fakt nechali všechno, ale reál, jako takhle, na druhou stranu zase musíme pozvednout, musíme jako dát velký kredit reálu, jo, oni prostě přijeli, věděli, co chtějí hrát, neustupovali z toho plánu, měli to přesně naordinovaný a, a vyšlo jim to, takže jako velký, velký respekt Reálu. Hrozně mi to mrzí, protože konkrétně jsme tam měli dvě velké šance. To byla ta šance Kevina De Bruyneho, kdy to vlastně přestřelil z malého vápna, mám pocit. A pak to v závěru zápasu ještě promáchnul po, nějak, po takovým jako hodně prudkým centru uh, Phil Foden, takže to byly jako 100% šance, které se měly proměnit, ale takový je fotbal, neproměnilo se to. Penalty jsou prostě loterie, navíc my víme, že neumíme penalty, takže já už jsem byl jako smířený s tím, že jako se nepostupuje a takže to, to, bych úplně jako dal stranou a výkon hodnotím velice pozitivně, opravdu makali jsme, nebo kluci kluci makali, dali do toho všechno, bohužel tam nedokázali ten gol dotlačit, to se prostě stává takové fotbal, takže byl jsem po tom zápase lehce zklamaný, protože ty šance tam byly, mohli jsme postoupit a byli jsme fotbalově herně lepší za mě, ale, ale jako druhý den už to bylo v pohodě, prostě Real přijel, jak říkal i Carlo Kar Ancelotti, že jediná šance, jak mohli uspět na Eastlands, bylo hrát přesně takovejhle fotbal, takže oni přesně věděli, co chtějí dělat. Oni nepřišli hrát fotbal, oni to přišli přežít a vybojovat. To se jim, pove, to se jim povedlo, takže velký respekt Reálu a já jim přeju do, do semifinále všechno nejlepší jenom. Vím, že to je hypotetická otázka na těba, ale hovoril by si rovnako, jak by se to v minulé sezóně vyhrali. <laughs> je, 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 je to možný. Je, je, je to možný, že pro mě už je to takový, že už tu ligu mistrů máme, to znamená, že když jsme teď vypadli, tak je to takový, no tak to je, no tak vyhraje se druhá někdy jindy. Je, je hmm. možný, že kdyby, že kdyby jsme ji ještě neměli, tak bych to snášel hůř. To je, to je samozřejmě možný. Uh, a, a třeba máš pravdu, ale jenom říkám, jako, že já to nedokážu moc jako poznat, jestli to je tím, nebo to není tím, ale zkrátka snáším to dobře, nebo snášel jsem to daleko líp, než by se možná mohlo myslet, jo. Ale možná to bylo i tady tím, že už tu ligu mistrů máme, takže odpadlo takový to, že jsme to nikdy nevyhráli, no, takže mm -hmm, je to já možný... se tak cíky do kože fanoši Manchester City, že po takovémto výkoně se cítí uh, frustrovaný, lebo hlav, hlavně ten druhý zápas, kde se do nich fakt bušili. Hmm. Uh, tak mě, že by se to do toho vegal v cíkyť posledních 10 rokov, ale pamatám si doby, že nám <laughs> možná my někdy bušili a, a, moc to nevyšlo. A je to by asi dost že však bylo už taky veľa zápasů. Barcelona Celtic, to je taková legenda naša. 16% se loptu Celticu a tak vyhráli. Dokonce Lucky fandil Manchester City. Luky, ty jsi asi trošku bol frustrovaný z toho, co vidíš na trávníku, mm -hmm. ne? Jo, jo, jako já jsem byl to frustrovaný, že? Tak, mm, my s velké máme sázky, totiž víš, kde se sázíme proti ja, sobě. Já vím, já vím. A já měl osazeno na City, a mám i v Lize, takže doufám, že tam to dotáhnete. Aha. to jsme to jsme dva yes, já jdu já na sásky jednou komu prostě a potřebuji hrát sásky dva roky v řadě už vedu jen tak mimo mimo řeč, ale no jo, já byl úplně jako frustrovaný, že jo primárně, my jsme to probírali jako v, v Roskecanu, mm -hmm. takže jako jenom ve zkratce tím, že prostě tam byly šance tak to byla jedna frustrace a potom jsem byl frustrovaný jako z křídelních prostorů city, no, ať už to byl Bernardo, na kterého se snesla kritika kvůli penaltám, ale to já jsem říkal, že to mě vůbec jako nezajímá, že penalty jsou jako loterie, ale teďka mm. myslím kvůli vlastně… A na oba dva, jak Grealish, tak Bernardo kvůli oběma zápasům, jak na Realu, tak doma, tak za mě jako jejich výkony, jakože… Tam to podle mě rozhodlo, že bylo vidět, jak tam došel doků, že udělal prostě chaos a ten chaos bylo něco, co je potřeba. On prostě je takový zmatený Janek, že jo, lítá tam, ale, ale ono to na tenhle zápas přesně bylo potřeba a byl problém, že z té druhé strany tam nikdo nešel, protože prostě ten Mendy věděl, že, že, Bernardo si to navede a pak to otočí a nahraje to dozadu. No. Takže já jsem byl hodně frustrovaný jako z dvojice Bernardo Grealish tady v tom zápase. A, ale potom samozřejmě i z, i z, těch jako neproměněných šancí, protože Haaland tam měl to břevno, že jo. A bylo tam spoustu, spoustu jako takových pološancí plus ty dvě obrovské šance Kevina a Foutna, takže... Takže tam toho jako bylo určitě dost, a... ale Real to prostě uhaluzil, no. <laughs> mm -hmm, Luky, otázka, že si ty to minulou roku vyhralo? Aha. Uh, já jsem se pýtal Jema, že asi to tím pádem možná kvůli tomu prožívá lepší, ale ani nevidno nějakou takovou typickou, jak to povede, takovou jak to povedat, dogmu, alebo ako to nazvat, že prostě vždycky se riešilo, že City vypadlo, že to zase nevyhráli, že Guardiola zase nevyhráli ligu majstrov, že čo tam vymyslel s Kovačičem, střed... nic také se neriešilo, tak myslíš, že Aha. prostě City má už tu etapu tým výťazstvom za sebou? Jo. Ok. Vím, když se sa na ten, hlavně na ten, hlavne ten odvetný zápas, alebo možno celkovo dvoj zápas, podle toho, ako to pojmeš, tak čo podle teba rozhodlo v tomto zápase? Alebo že prečo teda Manchester City neúspel? Bol Real Madrid, no nebol, tak, <laughs> no, sa ani pýta, nebol lepší. <laughs> No a za, za mě, za mě jako byly lepší. Jako ne fotbalovi, ale to, s čím prostě přišli, tak oni to plnili do puntíku a vymazali vlastně víceméně skoro veškerý náš nápor. My jsme tam měli šance samozřejmě, tam byly dvě, tři gólové šance a tam už je pak jako Smula, že to prostě Kevin netrefil, jo, já říkám, kdyby Kevin tu šanci dostal po druhý v tom zápase, tak to promění. Jo, to byla prostě ta jedna konkrétní šance, kterou on neproměnil. Ale jinak opravdu mě přijde, že lidi hrozně jako nedocenují tu kvalitu Realu Madrid, že prostě to je, že to uhaluzili a že prostě, že že se štěstím a že jako je potřeba si uvědomit, že ty borci tam přišli a běhali bez míče 120 minut proti jednomu z nejlepších týmů v Evropě a inkasovali jeden gol ze 34 střel a 19 rohů. Jako hmm. to, to nemůže být náhoda, to je obrovská kvalita Realu Madrid, jo? takže já bych to vůbec neřekl tak, že, že Real Madrid jako k tomu přišel jak slepej k houslím a že jako, jako byl to antifotbal, byl to antifotbal, samozřejmě, to. ale... Jako takhle se hraje v Lize mistrů. To je důvod, proč Real Madrid má těch nejvíc vítězství v Lize Mistru a proč jich vyhráli, vyhráli 14. Protože oni prostě umí dát pryč tu krásu fotbalu a umí to prostě pragmaticky odjet, aby prostě postoupili. A tak to prostě bylo. Je Takže jako za mě tady to plnili do puntíku a fakt tam vydali maximum. Takže já bych vůbec nesnižoval kvalitu Realu Madrid, to za prvý. A za druhý. Uh, nesouhlasím trošku s tím tvrzením, že za to mohli naši křídelní hráči, protože já jsem naprosto chápal, proč Pep sází na Bernarda, proč sází na Gríliše, protože on zkrátka chce tu kontrolu mm. toho míče v těch přídelných prostorách. V těchhle velkých zápasech to u něj je vždycky. Takhle jsme vyhráli treble. S dvojicí Bernardo a Gríliš jsme vyhráli treble minulý rok, takže já mu to nemůžu vyčítat, že jsi zvolil to samý. Protože vždycky se Guardiolovi vyčítalo to, že, že nesází na to, co mu funguje a že moc experimentuje. Dneska, uh, letos... So, so, no. sorry, jenom, já ani jsem nekritizoval Guardiolu, jakože za tohle, ale spíš výkony těch hráčů. Takže ví, jako, že víš, že dobře, prostě no, zapomněl obcházet třeba proti hráčům, protože minulý rok prostě byl schopný chodit jeden na jednoho. Dobrý, dobrý. A, a teďka víš, že vůbec, že se tam vlastně nic nestalo za Karvachala za dva zápasy, no. Jak, jako chápu, ten první zápas třeba konkrétně Grealish byl fakt marný, to sral mm. i mě a to já jsem jeho fanoušek, jo, ale třeba v tom druhém zápasu se mi Grealish docela líbil, jo, jako, děl, oh. jako byl podle mě nejvíc vidět z těch křídelních hráčů, měl tam i nějakou šanci, škoda, že ten volej mu nevyšel, že, šel, že tam prostě ten Lunin zrovna stál v tu chvíli to je jako škoda, ale jinak Grilish se mi líbil. Uh, souhlasím s tím, že když tam přišel Doku, že to hodně rozejbal, protože zkrátka to je jeho jako největší, největší devíza, že on prostě přijde a umí trhat tu obranu, ale naprosto chápu, že nehrál od začátku. Jo. Můžeme se bavit o tom, že možná mohl přijít dřív. On přišel v nějaký 70. 80. minutě, takže kdyby přišel, kdyby přišel dřív, tak možná by to bylo lepší. Ale naprosto chápu, že Doku vlastně nastupoval z lavičky, protože to je podle mě úplně ideální jako pro něj momentálně. A říkám, jako já, já, momentálně nemám vlastně co tomu týmu vyčítat. Oni podle mě hráli nejlíp, jak mohli, a to, že tam ty góly nepadly, to už je prostě fotbal. Jo, takže já kdykoliv findy, bych byl schopný říct, tady to jsme podělali, tady byla chyba, tady to nám to prohrálo, jako třeba když jsme ve finále Ligy mistrů nehráli Rodryho uh, Rodriho, to nám vysloveně prohrálo zápas, protože tam prostě byl průchodák, ale tady podle mě v tom dvojzápase není věc, na kterou bych mohl jasně ukázat a říct, tohle nám to prohrálo. Jo, nic takového tam prostě nevidím. Maximálně ta efektivita. To, to, že jsme prostě nedokázali ten blok prolomit, to je náš problém. Mám tu další otázku. Já, já bych jenom ještě doplnil přímo čarost, no, že že v některých těch situacích. Uh, a to primárně zase se vracím k těm křídelníkům, že v některých těch situacích to chtělo nějaké jako riskantnější řešení, než jako za každou cenu udržet míč, ale, ale tak to mě třeba chybilo právě, že někdy to tam třeba měl, ať už to byl Bernardo nebo Grilly, že to tam měli, že mohli jít, že to bylo relativně otevřený a mohli jít jeden na jednoho, nebo, nebo zkusit třeba minimálně to posunout a vystřelit třeba, a, nebo jít do centru, ale zkusit něco jiného, než to vlastně vrátit, vrátit dozadu. Takže ještě, abych tomu jenom přidal, kromě té efektivity, se kterou souhlasím, tak bych tam přidal ještě přímo čarost, která, která mě právě od City, od City, jako chyběla a bylo to takový, jak, že čekáme na to, jestli Kevin vymyslí finální přihrávku a potom, když přišel doku, tak to vlastně bylo, dejme to do KU a on s tím něco udělá a, a vlastně nic jiného se od té doby, co byl na hřišti dokud už jako moc nedělo. Takže, takže ještě, ještě ta přímočarost na u mě. OK, okay dejme, dejme tomu. Mám, mám, otázku, že vlastně napísanou na těba, že co vlastně mohlo si ty urobit lepší? To znamená, že nič? No, mo mohli jsme dát gól jako druhý, no. jako to, to, by, jako, to by jako bylo ideální, ale za mě fakt jako nic, jako OK, můžeme se bavit o tom, že přímo čaros, dobře. Podle mě ta přímo čaros se čekala od Fodena. Proto hrál od začátku a s jeho fo... současnou formou se čekalo, že on bude ten, kdo to tam bude tak nějak rozhejbávat a kdo to bude brát na sebe a kdo zkrátka se pokusí tu obranu trošku potrhat oproti Bernardovi a Grilišovi. To nevyšlo, podstatě Foden byl jako slabší v obou zápasech, podle mě, i když v tom prvním, samozřejmě v druhém zápase, v prvním zápase v druhého poločasu dával krásný gól, tak overall to nebyl úplně jako pětihvičkový výkon Fodena. E, každopádně, OK, dejme tomu, že třeba mohli jsme být trošku víc přímočarejší, ale to je podle mě jakoby všechno. Jako, fakt tam není podle mě nic, co bychom jako mohli udělat líp. Jako, jako jo, Holland mohl tu jako usměrnit líp hlavičku, jo, ale to, to, se prostě stává. Jo, jo, zase kluci to mohli líp zakončit, ale to je podle mě všechno. Za mě, já jsem to, jak jsem čekal, že oni budou hrát, tak hráli a jako, mě to nepřekvapuje. Jo, takže a jako podle, podle mě není nic vysloveně, samozřejmě sam, tristní je to, že máš 19 druhů a nedáš toho gól, jako to, to samozřejmě to se mohlo udělat líp, jo, ale to už je prostě věc druhá. Mm -hmm. Načrtujeme trošku efektivitu, k tomu se ještě dostaneme, ale aby jsme to nějak celkovo mali teda zaobalit, to vypadnou je teda, aspoň z tvojej reči, tak usudzím, že nije až taky velký průser. Já, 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 to tak, já to tak fakt neberu. Jako vypadlo se, vypadlo, se, proti Realu Madrid, což prostě jako vždycky jako je největší soupeř, který může bejt v lize mistrů. Ale a taky se tedy vypadli z Realu Madrid, tak si to byla trošku těžší. Vím, to bylo trošku jiná situace a vyhrávali no to jo, si o to, dva góly. To, to, tohle, bereš, tohle bere situaci, kdy jsme dostali dva góly během tří minut v 90. minutě. To je hmm. trošku jako jiná situace. To člověka, <laughs> ale či... člověka trošku na <laughs> Ale jo, těž to bylo Real Madrid, víš, ale těž to bylo Real Madrid. Já jen tak... No to, to sice jo, ale to je, to je opravdu podle mě jako není úplně srovnatelný <laughs> emočně, jako tady to. <laughs> takže to... Tak, je takže to... je to tragédia prostě. Ne, za, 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 mě, za mě vůbec. Jako, ne, nebyl jsem z toho nějak na prášky, beru to úplně jako v pohodě. Vždycky jdeme s takým tím najméněj pozitivním scénářem. bude se na to pozrát rovnako, aj keď nevidí Liga. Já jsem sliboval, že velmi o Ligu neza, nezakopněme tu, lebo vela se toho může změnit během útorka, uh, středy, čtvrtku, kdy ten podkaz ještě nebude na YouTube, ale dajme no. ten scénář, že nevyhráte ligu, tak přece jen bude tam hrozit iba zisk, iba je fake to je hrozně málo na City za posledné roky a i tedy to budeš brát, tak, že hmm, tak pohodl, že se vypadlo, už to bude trošku jiné, že dáváš té ligě jinou váhu. Ne, tak jako já tady to jako neberu vůbec jako v nějaký koleraci v tom, že jako, hmm. že uh, jak jakmile se vypadlo z ligy mistrů, tak pořád máme ligu a když se, když prostě nevíde liga, tak ty, tak mohli jsme jako tu ligu mistrů vyhrát, jo, to vůbec jako neberu. Jsou to prostě dvě oddělené soutěže, hraješ tam s jinýma týmama a je to úplně jiný formát, nebo momentálně, příští rok už možná ne, ale... V, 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 jako samozřejmě, když, kdy, když se nevyhraje liga, tak to jako bude to mrzet, jo, ale u, je zcela upřímně, mě víc bude mrzet, když ztratíme ligu, než když jsme vypadli z toho, té ligy mistrů, jo, takže, uh, když, jsme, když jsme vypadli z ligy mistrů, tak jsem to bral tak jako, že, no, tak jako serem je to, ale jakože dobrý, jde, jde, se prostě dál, Kdy, když se, když, se, prostě ztratí liga, tak budu nasraný, ale ne kvůli tomu, že se vypadlo z ligy mistrů a tím pádem není ani jedna trofej, já bych byl nasraný, kdyby jsme nevyhráli titul, ani kdyby jsme byli ve finále té ligy mistrů, Aha. Jo, takže jako ty, ty, jako to, jestli ten titul ztratíme, tak samozřejmě budu nasraný, ale nemá to vůbec spojitost s naším osudem v lize mistrů. Pro mě osobně. Já jsem hrozně čekal, že pověš, že budeš nasratý, že ztratíte ligu kvůli tomu, že už ztratíte s arzenálem, že to je hamba. Trošku si můžeme rýp můžem do fanoušků Arsenalu. Já vás vám kluci rád všetkých, ale to jsem musel povedat. <laughs> ale chápem tvoj objektivní, že mě by těž asi víc štvalo, že prehrám ligu. Uh, look jak... A hlavně, look... hlavně je furt šance, že Klopp skončí s víc trofejma Premier League než ranieri, že jo? To se nesmí dopustit. <laughs> to se nesmí dopustit, těž, To je velmi důležitý bod pro nás. Je potřeba nechat na 1-1. Jedna, 1-1 jedna. Yes, jedna, jedna je dobré. 1-1 jedna, jedna je hmm. dobré. Uh, a <laughs> Už jsem se trošku teda ztratil niť, ale to je jedno. Lucky <laughs> Joe, city a Liga. <laughs> Musím najít z niť opět. Yes. Uh, tak jako jak jsem říkal, mám sazeno. <laughs> <laughs> není o čem, jdou si pro, pro titul, že jo. Ne, tak jako já, já, každoročně říkám, že City je pro mě favorit a, a to ať už v Lize mistrů nebo v Lize, protože podle mě prostě hrajou nejenom, fotbal, na který se nejlíp kouká, ale zároveň dokážou být prostě efektivní v poslední třetině sezóny. Takže, takže já na ně jako pravidelně, pravidelně vlastně sázím. Teďka jsme to i, i poprvé snad potvrdili, že, že ty jsi řekl, že tam bude, že máš jako šanci, že buď Arsenal nebo Liverpool a já jsem dal jenom City. A no, takže, takže já, já jim věřím, a myslím si, že to, že to dotáhnou do toho, že tam bude další titul. No a jako za mě, dokud tam bude Guardiola, tak budou každý rok favoriti. Až odejde Guardiola, mm -hmm. tak můžeme začít třeba soupeřit s někým. <laughs> tak, jako vy, no. jo? No, jako, jako my určitě jste... ne. počkej, zase zase v klidu, no, hodně v klidu, ne? jako my, myslím, jako, že zbytek ligy, ne, United. Já takhle, hodně já v klidu. Že by byl ne, ne. nějaký útok na titul, jako Sten Hagen, ne, to... říkal. Jako. Sten bude maximální útok na infarkt. to je jediný útok. Asi prostě ten další rok, kdy tam vyhráme s ten titul. No, to budu shorty vystrihované. Ty, ty, ty čo, to... Anthony, no. player of the year, ty jo. asi, 0 plus 0, ale nejbojovnější. <laughs> no, už jsme jako načrtli trošku efektivitu, ale když tak začneme viacej možno všeobecně, Viem, určitě asi je vnímaš ty, že sa dosť porovnáva teda ten treble tým s týmto aktuálnym týmom. Predsa len přišel tam potom treble k nějakým uh, výraznějším zmenám, či už je to teda Mahrez, či už je to teda odchod Gundogana, prišiel noví hráči do zálohy, uh, niečo se udialo v obrane, či už nějaká personálna teda zmena pozici Guardiola, alebo celkovo v tom, ako ta obrana hrá. Tak ako ty vnímaš toto mústvo a to minuloročné, že lebo já ja se přiznám, já ja jsem taký zástavnice té teorie, že to minuloročné City, to bylo nezastavitelné, ale proti tomu, nehovorím, že si verím, jako fanoušek United, ale že prostě <laughs> nepriněkte mi tak dominantný a tak, že to prostě není také to City. A že to vyznieť strašně blbo, lebo jste stále první v lige, aspoň teda k dnešnému dňu, kdy to nahráváme, ale říkyš to ty rovnako, že toto City je horší, alebo je to len taký nezmysel? Já jsem tady to už právě s některými lidma řešil, a nemám rád úplně porovnávání ty minulý sezony s tady protože, jak si říkal, došlo tady k obrovským změnám, prostě odešli hráči jako je Mahrez, jako je Gindogan, což asi Gindogan je obrovská ztráta do teďka, mě to Palmer. sere, že tady není. Jo, pa Palmer taky samozřejmě, jako <laughs> ten, by na, ten by nás potáhnul teďka určitě, ale... Jako já si myslím, že to nejde moc srovnávat, protože tady ta sezóna byla celkově taková divná. Vím si to, že celou první polovinu nám chyběl Kevin De Bruyne, což prostě jako, jako je ztráta. Prostě jakmile se vrátil, tak bylo vidět, že jako hrajeme úplně jako jinak, jako že jsme daleko dominantnější. Uh, Holland taky má hrozně sl slabou sezónu oproti tým minulým. Dostaneme se? Jo a Ač, je, ač, jako pořád má 20 gólů v lize, jo, takže nechci říkat, že to je extrémně slabá sezóna, ale oproti vlastně tomu minulýmu roku, kdy dal za, tu, za ten kalendářní rok snad nějak 60 gól, nebo za tu, za tu sezónu dal nějakých 60 gólů nebo něco takového, tak teďka vlastně tady tu sezónu chyběl asi dva nebo tři měsíce, jo, neproměňuje šance, který normálně proměňoval minulý rok, jo, ten servis možná není takovej, odskakují mu častokrát míče, který mu neodskakovali minulý rok, jo, takže... Já takže to úplně <laughs> já, já, bych neporov... takhle, jako já, bych to nerad porovnával, protože těch faktorů, který ovlivnili tady tu sezónu, je hrozně moc. Jako je ono je dost možný, že kdyby prostě Holand uh, Holland nechyběl ty tři měsíce a kdyby Kevin nechyběl první půl rok, tak rozdíl mezi tady tím týmem a tím minulým zas takovej třeba není. Jo, já si myslím, že tady ta sezona byla fakt poznamenaná hrozně jako moc věcma a tím pádem to takhle působí, že momentálně jsme o několik levelů horší než ten, než ten předchozí tým. Ale já, já si to nemyslím, jako ty změny tam přišly, samozřejmě neříkám, že jsme v nějaký obrovský přestavbě, ale došlo k nějakému okysličení kádru, lidi se pořád jako chytají, nalézají se, jo, třeba Joško měl první polovinu sezóny takovou slabší, teď se zase do toho dostává, jo, takže uh, ty, ty, ty lidi teprve jako, jo, o tom ani nevím, že tady je, takže ten, ten vlastně přišel a do, skoro vůbec jsem ho neviděl. Takže opravdu ten tým jako prochází takovým, takovým turbulentnějším obdobím, ale nemyslím si, že jsme nutně o několik levelů horší než ten minulý tým. Podle mě akorát tady ta sezóna byla poznamenána hodně moc neblahýma okolnostma během celé té sezóny, která nám, který nám spíš přitížili, než nám pomohli. Jo, takže, ale nemyslím si, že ten tým je o několik levelů vysloveně horší než ten minulý. Ale, to Arsa... je jenom jako můj názor. Nemohl ne mohl by si to povedat jako každý, lebo jako každý má nějaké zranění. Arsenal no, no... něco má, Liverpool něco má. No, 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 samozřejmě, ale to je jako v kontextu toho, jaká byla naše minulá sezóna. Jako, mm. jako, když si uvědomíš to, že my jsme v minulý sezóně vyhráli treble, což je vlastně věc, která se povedla jenom jednou, nebo jako teď my jsme to zvládli po druhý v celé historii anglického fotbalu a nikdo to v Anglii nezopakoval, jako ani, ani my, ani, ani United, jo. Tak ono jako by logicky každý tým bude působit trošku jako, hor, jako hůř, než ten ne, než ten, ne, než ten, než ten minulý, protože jako ten minulý zvlád neuvěřitelný achievement. Něco, co se jako opravdu jako neděje každý rok. Jo? Takže uh, chápu to, že to může působit takhle, ale já si fakt nemyslím, že ten tým by byl o o, o několik levelů horší podle mě. F hmm. fakt, si to, fakt si to nemyslím. Podle mě, podle mě jsme ste stejně kvalitní, jako jsme byli minulý rok. S tím, že okej, okay, dejme tomu, že nám chybí clutch moment, Ilka je Gindogana, dejme tomu, to, to jako to, prostě ten Gindogan chybí, to, to jako to řeknu upřímně, ale jinak si myslím to, že třeba nepůsobíme tak dominantně, nebo že nemáme nějaký náskoky a podobné věci, je spíš způsobený jakoby těma okolnostma vedle, jo, než to, že by, že, než to, že by jsme byli fakt jako horší tým, podle mě. Mm -hmm. Já ja natriem uh, Luckyho, který vám odkazuje, o je fanoušek to týkám, že uh, slabí ste jako Čaj ani gol si nám nedali, samozřejmě trošku s humorom to napísal, ale dal aj point, že v zápasoch stop top 6 jste horší, tak ako vnímáš toto, lebo máme tam aj nějaké tabulky, víme, že teda Liverpool to moc těžně zvládal, City, jak se nemýlim, se pohybuje někde v polovici tej top 6 tabulky, tak přijde ti, že jste horší, protože Arsenal jste teda neporazili v této sezóně například, čeká vás stále zápas s Tottenhamem, koho jste, s Chelsea, ok, to Chelsea je ta top 6 mimo top 6, ale je to stále uh, ten tým, který dá tam jako velký, jste neporazili, tak jako vnímáš zápasy proti velkým ústvám? Jo, dejme tady to je docela dobrý point, dejme tomu, že ty zápasy s velkýma týmama nám fakt jakože nejdou. Jo, dvakrát jsme remizovali s Chelsea, remizovali jsme s Tottenhamem, Uh, Arzenal, tam jsme jednou prohráli, jednou remizovali, hmm. takže dejme tomu, OK, tady, můžeme, tady se můžeme bavit o tom, že třeba máme, máme jako letos trošku slabší sezónu právě v tom, že nám nejdou ty velké zápasy. Uh, chtěl, chtěl, jsem říct, že, jako, že, nám vyšli, že nám vyšly oba dva zápasy s Manchesterem United, ale to pak mi došlo, že to není úplně moc jako relevantní jako statistika, takže... To např. pro Liverpool je, to... je hodně relevantní. <laughs> Řekni to Klopovi, že to není relevantní. No. A podotýkáme Liverpool boj o titul, hej? On tak Přesně tak. Jo, ale jako, do, dobře, můj, jako, tady, tady to je třeba argument, který, jako, jsem schopný, jako, vzít, že, uh, jestli v něčem jsme opravdu horší oproti minulý sezóně, tak jsou to zápasy uh, s týmama z Top 6, jo. Je pravda, že většinu z nich jsme ztratili, jakože, no, hodně, jako by, svýma debilníma chybama, jo, ať už to byla penalta v závěru proti Chelsea, nebo to bylo, uh, nebo to bylo vykartování Rodriga před Arzenálem, což bylo taky úplně super, jo, takže... Jo, pak vlastně věc, kdy nám ten rozočí nedal výhodu, výhodu v posledních minutách proti Spurs, kdy mohl být yes. sám, že jo. To Takže, si jako by, tam, velmi dobré. Jako by, ty jako, byli jsme jako horší jako by v těch zápasech, dejme tomu, jo, ale taky dejme tomu, že jako to, častokrát jsme to podělali takovýma jako hodně divnýma, divnýma jako rozhodnutíma, divnýma, divnýma způsobama, no, takže. Ale dejme to, to, tady to je argument, který beru, jako, ty, mm. jako, reálně faktama máme horší zápasy s týmama z top 6, to, to, to je realita prostě jinak mm -hmm. Luki mi se strašně páči, jako na objektivních novinářů novinárov stále vyťahujú ten Manchester United a nechápem skud je na to chodí. všetci taky tomu nerozumím nerozumím tomu, no? tomu. objektivně bavíme prostě a... o City a jako zbytečný s těch téma <laughs> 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 oni budou mít nějaký komplex toho United všetci je to tak? Nerozumím, asi nějaká historická trauma. Každopádně. hele, <laughs> <laughs> tak víš co, hele, víš co já jako musíš to brát, takže já jsem pouze jenom hlučný soused. Takže nech mě, nech mě si zařvat a to, to, mi stačí. Enci si zakřič. Jen zakřič, no. <laughs> Luky, otázka na těba. Jako na no. objektivního novinára. No, novinára. Uh... <laughs> Toto city a to miloročné city. Ako to na teba působí? Já už jsem tuto tému trošku načrtol v rozkecánom, které teda vyšlo v úvodě tohto týždňa, že mě to city prostě je prostě porazitelné, že jsou prostě zranitelný, jsou smrtelný. Ty si se mnou velmi nesouhlasil, tak aj keď se mnou nesouhlasíš, tak príde ti tento tým lepší, jako ten minuloročný? No tak jako já souhlasím s tím, že ten minuloročný byl lepší. Jako k tomu jsme se pak nakonec i dostali, že i ty posily prostě... No, Někteří se nechytli, mm. Ko Kovačič Nunez versus Gundogan, tak to je obří rozdíl, že jo, protože prostě Gundoti byl schopný dát i nějaký góly, nebo jakože dost, a <laughs> tak, z, po z, pozice jako záložníka prostě dost, a versus prostě Kovačič ten ty prostě nikdy nedá, že jo, a když jo, tak random, maximálně to střelí a nikdo tam dorazí, ale a, a Nunez to prakticky nehraje, a, a, potom i co se podíváš, tak je jasně, dokud teďka měl třeba dobrý zápas s Reálem, ale když si ho srovnáš s Marézem, tak to zatím nejde porovnávat prostě. Víš, že dlouhodobý přínos Maréze v celé sezóně versus Doku. A, no. Takže i tam, tam prostě se ztratili fakt dva důležitý a produktivní hráči. A samozřejmě starší, ale důležitý a produktivní. A zatím nebyli nahrazený, jakože nebo ty hráči, kteří přišli, je nedokázali jako nahradit úplně tak přesně. A plus se měla vystužit obrana Guardiolem, který nedá se říct, že by byl jako špatný, to jako určitě ne. Ale zároveň, když přivedeš hráče za 90 milionů, tak očekáváš, že prostě bude extrémně lepší, než, než, nebo že bude vynikat. Prostě příklad je jak Bellingham v reálu, že prostě přijde 100 milionový hráč a, a evidentně vyniká. Což samozřejmě ne vždycky se děje, pozdravím Kaiseda a nebo Enza, ale... Ano, nebo Antonyho, uh, taky ten hráč. Kámo, tak Antonyho nedávaj do jedné vety je sky doma a Enzo, jako to je uráčka těch dvou hráčů, ty hráči hrají aspoň standard. No, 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 ale určitě nehraju 100 milionový standard. Uh, no ale, ale víš, jakože... A zase no, ten United, a zase ten United. Antony nehrá ani dvou milionový standard, ten kdyby přišel zadarmo, tak nejnadávám, na nadávám, ty vole. Takže, je to je ty No, to no. je větší <tějí> podílek bebe. No, každopádně. <tějí> každopádně jsem chtěl říct, jo, ten Guardiol, že jako určitě se nedá kritizovat, že by hrál nějak špatně a že, že by jako byl nějaký fail nebo ne, to určitě to jako nejde. Ale zároveň očekáváš od hráči, který stojí prostě takovýhle prachy, že bude víc dominantní že prostě bude Fandai, takový tu, že fandag efekt, alebo tam jo, je, jo, důle, co jo, je to mladý, dala, fut, ale je to mladý jo. futbalista. Ne, je, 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 já vůbec nekritizuju jako, jeho příchod. Já nepochybuji o tom, že on bude jako z dlouhodobého hlediska výborný přestup. Jakože o to se vůbec jako nebojím, nebo s tím jako tak nějaký počítám. Ale jde mi konkrétně jenom na tuhle sezonu. Že víš, že přišel a dobrý, ale jestli ti hraje Ake nebo Gvardio, je ti úplně jedno. No, jakože, já... jakože víš, že... No, je ti to prostě jedno, není to o tom, že když hraje AK, že je ten tým prostě slabší, to tak vůbec jako není. A víš, a od 90 milionového hráče bys přece jenom očekával, že bude mít tu pozici stabilnější, čímž chci říct, že vlastně žádná z těch posil se nějak brutálně neprosadila s ohledem na tuhle sezónu. Mm -hmm. A to je velký rozdíl, že odešli ti dva hráči, kteří byli brutálně důležitý a odešli vlastně, uh, nebo odešli dva a, při, a, přišel vlastně nikdo, kdo by byl tak klíčový. Plus odešel ještě Laporte, ale tak ten jako klíčový nebyl, takže to jako nevadí. No. mm -hmm. mě právě trošku tak zakopli do a možno těch posil, ale k tomu se ještě, jsem se to dostal na hero, ale uh, jdeme možno rozobrat ten aktuální tým trošku více. podněm na tu ofenzívu, ale už teda ke defenzíve. Tak, uh, Liam, defenzíva sa dozrieši, že prostě priepustná Diaz že tak nemal zrovna možnou ideálnu sezónu, byly tam nějaké zranenia Volker, neviem, uh, ľavý bek, niečo, prostě obrana. Niečo aj na Edersona som sa ja už dočítal, potom chytal Ortega a tak ďalej. Tak ako ty vnímaš tu obranu, lebo asi je prostě faktom, že ta obrana je horšia alebo minimálne tak, takže ako niektoré goly čo dostalo City, tak bylo fakt také, že vážně toto dostalo City, že až je to tak nepasuje, že City dostává také lacné góly. Tak čo za tím vidíš? Takže, alebo je to vůbec pravda? Možno s tím ani nevím. Ne, jako, jako to, že se kritizuje obrana, je naprosto na místě. Já jsem se na to díval a mám pocit, že za my, my jsme v porovnání, tak my jsme za, za, za celou minulou sezónu v lize mistrů, to znamená od, od uh, skupinových fází až do finále, jsme mám pocit inkasovali asi pět gólů. Jo, celkem. Jo v, Skupinová fáze, klidně to můžete zkontrolovat, já se to přesně nepamatuju, ale mám pocit, že pět gólů. Jo? A tři, dva nebo tři jsme dostali ve, ve vyzazovací fázi. Jeden od Lipska, jeden od Realu a jeden od, od uh, Bayernu, mám pocit. A v finále bylo bez gólu od Interu, mám pocit. Takže pokud se nemýlim, tak jsme dostali tři góly ve finálové ve fázi minulou sezónu, zatímco letos jsme dostali tři góly jenom od Realu u nich doma během jednoho zápasu. Takže si myslím, že to jasně demonstruje to, že ta obrana zkrátka není ani zdaleka tak pevná. Říct, že Ruben Diaž nemá úplně ideální sezónu, je hodně slabý, jako jeho sezóna je příšerná. Jako Di a to já ho mám rád, ale Dias je fakt hrozný. A jako každý, kdo sleduje ty zápasy, tak to prostě vidí. Jako on měl za, celý, za celou sezónu, měl reálně třeba tři dobrý zápasy. Jo, takže, což jako by na, kali, na obránce kalibru Diaž je fakt problém. Jo, do toho problém se Stonecem. Stones, geniální hráč, za mě jeden z nejlepších stoperů na světě, ale on nevydrží být zdravej, To je další jako problém, že Borec prostě promarodí 90% sezóny, takže nemůžeme na ní spolehat. Do toho Joško, který za mě je výborný, ale problém je, že tak trošku hraje prostě toho beka, kde zkrátka tu rychlost a tu výbušnost takovou úplně nemá. Jo, já jsem tak nějak doufal, že bude hrát toho stopera, tak doufám, že dřív nebo se k tomu jako dostaneme protože na to podle mě on ty atributy zkrátka má, uh, toho beka tam zkrátka nestíhá, není, ne, jo, nelíbí se mi tam úplně, aké je tam podle mě daleko lepší, jo, Akanji, ten je asi takovej, aké a Akanji jsou takový nejspolehlivější problémy, že Akanji je prostě 15 milionový stoper, který i když dělá co může, tak zkrátka má svoje limity, jo, takže nemůže se na ní zlobit, jo, on se tam může, jako, může předřít, jako já to hrozně respektuju, ale logicky to není obránce, který se bude moc rovnat Fandajkovi, jo, a a pak je tam Ake, který je výborný, no, takže opravdu jako, dejme tomu, že opravdu jedí. a Volker taky, absolutně příšerná sezóna od Volkera. Jo, měl tam, ok, dejme tomu, že zápas proti Realu byl dobrý, jo, dvakrát tam vym vymazal, mám pocit, Viniciuse, super, ale celý zbytek sezóny jako průměr, těžký průměr, na to, jak, jak kvalitně umí hrát Volker, je to těžký průměr, až možná jako pod průměr S tím, že jako jediný obránce, který si opravdu splnil nějaký svůj výkon a který ho můžeme hodnotit pozitivně za tuhle tu sezónu, taky aké je Ake. Jediný a možná Akanji, možná Akanji, jo. Ale to jsou jediný jeden až dva, stop, jeden až dva stopeři nebo obránci celkově, který můžeme hodnotit pozitivně. Zbytek je prostě průměr až pod průměr. Jo? vůbec bych za to nehodnotil, jak tady byl změněný Ederson. Myslím, že Ederson chytá skvěle od té ligy mistrů šel fakt nahoru a vůbec nic mi mu jako za, za, v té sezóně jako vůbec jako ne, neházel na hlavu. To, jako, on za, jako, za, podle mě za nic jako, nemohl vysloveně, nebo jako, třeba tam měl jako, nějaký gól, který se tam mohl chytit jo, dejme tomu, ale jinak jako, vůbec bych ho jako, za to nějak nekritizoval. Ale to, že naše obrana zkrátka letos nefungovala. A nemyslím si, že to je nutně personálně, protože i ty hráči, který zkrátka umí hrát kvalitně, tak prostě neměli tu sezónu. Volker, Diaz Stones. Zraněný nonstop, jo. A Joško, i když je extrémní talent, tak ta sezóna třeba nebyla taková, jak si všichni představovali. Jo. Takže nemyslím, že, úplně, jako, že to je nutně personálně, ale zkrátka asi tak nějak všichni šli úplně do prdele Z té obrany jako, jako mm. formou, no. Protože fakt, že jako letos dostáváme tak hrozně laciný góly, a jo, stačí se podívat, já si doteďka pamatuju ten zápas s Chelsea kdy Ruben Diaz jde do skluzu v 90. minutě ve svým pokutovým území a inkasujeme za to zbytečnou penaltu. V situace, která se dala úplně v pohodě vykrokovat, mohl to zablokovat, ten Palmer nebo kdo to byl, nemohl, nemusel vůbec ani střílet, jo, a on tam jde do skluzu. Jako, jak tě to napadne? Proč tady to děláš jako v 90. minutě? Jo? Takže kvůli tady těm rozhodnutím, kvůli tomu, že ta forma prostě není, není ideální, tak ta naše obrana letos vypadá tak, jak vypadá. Jo, takže to, že někdo tady kritizuje obranu, je naprosto v pořádku. My jsme možná v Lize nedostali až tolik gólů, a přesně nevím, kolik máme v Lize, podle mě to není za stolik kolem 30, myslím, že jsme inkasovali, což není takový rozdíl oproti minulýmu roku, ale ty, ty, ty góly, které jsme dostávali, to, to, to je to je napropadák. To je, to je směšný. Takže jako kritika obrany je naprosto na místě z mé strany. Budeme rozebírat trošku tu budoucnost týmu, ale len se mi dá ještě takovou otázku, že Guardiola je známy tým, že investuje do obrany velké peniaze, viac ako investuje do obrany niektoré štáty, tak čakáme niečo také, že opäť prostě príde a po Guardiolovi príde ďalší nějaký 80 milionový stoper, bag alebo niečo. Už ste tak prežili asi, ak sa nemýlim, a rád tam dobre asi no, dve veľké minimálne obmeny obrany, ste mali tú éru, ktorou jste začali, potom tam bola éra, neviem, kompány, mangala, neviem každý, potom prišla ďalšia éra tých ano. různých rôznych nákupov, pokusov, omylov alebo tých hitov do černého, Tak očakáva sa nejaká ďalšia taká veľká prestavba? Je to na mieste? Uh, jak jsem říkal, za mě ta chyba není nutně personální, za mě ty hráči hrajou akorát jakoby pod svoje standardy, jo? není to tak, že nutně někoho podle mě jako musíme kupovat, spíš jenom pak jako všichni hrajou hodně pod svoje možnosti, ale, ale, nedivil bych se, Kdyby, kdyby se prostě v létě šáhlo po nějakým, já vím, že nebudu originální a já vím, že už to bude jako snít směšně od fanouška City, protože to říkám asi posledních deset let pořád dokola ale asi budeme potřebovat novýho levýho obránce hmm. <laughs> protože... Kancelo jako, bude volný asi? Cože? Kancelo bude volný, může se vrátit? Ne, ne, to, to, ten, to, ten se může vrátit kamkoliv, hlavně ne k nám jako to, já toho člověka nechci už ani vidět ani o něm slyšet, takže doufám, že ten se vracet nebude takže bych to viděl tak, že prostě se předpok... nebo takhle, nedivil bych se, kdyby Pep šáhnul po nějakým levým obránci s tím, že Joško se stane neprimární volbou na levýho beka, ale spíš alternativa na levýho beka, sekundární nebo te... jako terciální třeba za akem a bude se primárně soustředit na tu pozici stopera, protože na stounce se spolehnout prostě nemůžeme, jestli bude nebo nebude zdravej, takže nedivil bych se, kdyby jsme v létě šáhli po levém obránci s tím, že Joško se z primární volby na levýho beka stane volbou na levýho stopera. Nedivil hmm. bych se tomu, kdyby se, to, kdyby, kdyby se to stalo. Takže bude se pokračovat prostě v posunování ty obrany teda. Je, je, je to, je to jako neříkám, že se to stane, ale je, jako podle mě to je varianta rozhodně. Okay, a když jsme už při tom, tak většinou nějaký příchod znamená většinou nějaký odchod, tak to bývá, nehovorím, že vždycky. Tak kdo Máte tam kopu uh, stoperů, máte snad 6 nebo kolik stoperů, když tak hrát tam rychlo? No to jo, ale zase jako musíš počítat s tím, jako že máme asi šest stoperů, s tím, že nepočítám stonce, protože ten, jako to, je, ten, tento je hráč a není to hráč, jako ten jako zahraje 10 zápasů za rok, takže to úplně s ním jako nejde jako nějak počítat s tím, že je aktivní člen kádru. Jinak vidíš, uh, prošel to... rok a vy, uh, vyplňují se prážové slova, že je to uh, anglický Lindelov. <laughs> A ne, ten naprostej nesmysl. Ten naprostej nesmysl. Jako herně on je top, akorát prostě je zraněný. No, to Blindelov je, To je, to, je, to je rozdíl. A zraněný k tomu. A zraněný k tomu. Ještě k tomu. Ale oba dva jsou zraněný prostě. Každopádně, každopádně, kdy, jako, když se na to podívám, tak podle mě není nutný, pokud při, přijde levej back, tak podle mě není nutný, aby někdo odcházel, protože když se na to podívám, tak kdybych to bral takhle tak, přijde levej back, plus tam je Ake, který by byl podle mě druhá volba na levýho backa, plus stoper, jo, takže může sekundovat na, na, dvě, na, na, dva posty. Pak máš stope, stoperskou dvojici, kde máš Diaše, potažmo Stonce, když bude zdravej, a Joška. Tři možnosti na, na, dva posty v pohodě. a, a pak či. máš, No a, a, a Kanji je podle mě volba ještě teoreticky na toho pravýho beka, když máš Volkra a teoreticky sekundovat mu může a, ak, teoreticky Akanji. A na tom, na tom tam na toho pravý beka právě Rico Luis? Uh, ne, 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 nemyslím si to, protože prostě já to říkám dlouhodobě, že Rico ve mně neevokuje to, že on může hrát prostě levýho, be, uh, skrajního krajního beka. Jo, on, tím, on tím prostě, jak, jak je, malinký a fyzicky, jako, jako je mu 18 samozřejmě, jo, takže jako za dva roky třeba bude k tomu k dispozici. Ale momentálně tím, jak zkrátka defenzivně není stabilní, je malinký, není, není, není úplně silný po, jako po, po, po fyzické stránce. On je skvělý směrem dopředu. Když hrál třeba, když jsme hráli v Lize mistrů proti Kodani a on hrál tu desítku, jo, tak on je úžasný. Jako, Agilní, malinký, nízkotěžiště, těžiště, skvělej do kombinace, jo. Umí, to, umí to zrychlit, překvapit tu obranu. V tom je tom on je skvělej. Jo. A já bych si ho teoreticky dokázal představit i na tom pravém Bekovi, kdyby hrál tu invertit pozici. Že by prostě mhm. byl psaný na, na pravém Bekovi, ale hrál by uprostřed hřiště. Ale, kdyby tady, ale já si osobně myslím, že kdyby tady to Guardiola chtěl s Rickem dělat, tak už to podle mě dělá. Protože Volker neměl ani zdaleka dobrou sezónu. A kdy jindy posadit uh, Volkera a zkusit tam na té invertit pozici? Rika, když byl ještě Stone zraněný, to znamená, nemáš tam tu inver, toho invertit hráče. A on místo toho, aby tam zkusil toho Rika, tak tam hrál toho Akanjiho na té invertit pozici. Takže já si myslím, že kdyby byla budoucnost na Bekovi u, u, u Rika, jako, tak, jako, tak ho tam Pep momentálně hraje, protože teď to takže, byla ideální šance. Tam toho Takže Rika Myslíš, hrát. Že, že půjde někam hostovat v létě? Nebo to asi nedává smysl, aby zůstal v kádru, ne když by byl až třetí možnost napravo, když tam bude Akanji ještě. No, je, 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 no ne, bu, buď bude hostovat, nebo se ho Guardiola nechá a bude prostě bude prostě až třetí volba, třetí volba na Beka. Otázka je, se to Rico bude chtít. A samozřejmě hmm. nebo je možnost, že prostě bude bude, protože už něco takového naznačoval, že by chtěl jako Rika přeškolovat, jako na záložníka. Uhum. Jo? Takže o, o, jako uvidíme, jako je letošní sezóna ve mně, jako mě přesvědčila o tom, že Pep asi moc nepočítá s Rickem na Bekovi, protože kdyby s ním uhum. počítal, tak ho tam hraje, protože teď byla ideální šance. Nebyl invert, invert, inverted hráč, Stones byl mimo, Volker měl špatnou sezónu, ideální situace pro Ricka a Riko nehrál stejně. Jo, takže uhum. Uhum. Uh, nepočítám s Rickem moc upřímně. Mhm. Lebo to, nějak Gio mal otázku, tak můžem ti rovnou položit, že či skôr jako ten bek nie je problém právě obrance, že Volker je zraněný často. Ty si teda vzpomínal, že z Rikom se tam neráta a ostává tam iba Akanji. Tak nie je právě problém ta pravá strana, než ta dáva. Na druhou stranu, já si myslím, že ten, jako já, já nechci úplně lámat hůl nad Volkerem, když je to blbý říkat lámat hůl nad ně, na někom, mm. komu je 33-34, takže <laughs> už je to trošku veterán ale to, že měl Volk, jako, to, že měl Volker špatnou sezónu, jsou fakta, ale pořád jako, je to člověk, který vymazal uh, Viniciusa, jako dost možná nejlepší jako křídlo momentálně na světě, nebo jedno z těch nejlepších křídel na světě, jo, takže on to v sobě má, on tu rychlost pořád má, on tu sílu pořád má, jo, takže já bych úplně by automaticky nevyhazoval po sezóně Volkra, pořád bych šel do další sezóny s Volkrem, pokud on je na to ready a pokud klub je na to ready a s tím, pokud i další sezóna bude problém u Volkra, tak v tu chvíli, okej, okay, můžeme jako hledat nějakou pravidelnou náhradu. No, Ale no. s tím, že tam máme. No? A jenom otázka, kdyby si s něho vybrat, že bude vypadat obrana, jo, nějakým způsobem, prostě střed obrany uh, Guardiol Diaz, no. a bude v základu jeden z dvojice Volker nebo Akanji, tak by, teda, sorry, Volker nebo Ake, tak by si vybral. Jako chtěl bych říct, základ... ty... no, uh, Volkra nebo Akeho? No, jako No, jako, jako, myslím, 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 to tak, že v momentě, kdyby hrál v základu Volker, tak přijde levý back, v momentě, kdyby hrál v základu Ake, tak přijde pravý back, tak to myslím. Jo, takhle. No, tak v tom případě bych asi jako by sázel, v tom případě bych sázel jako asi na Volkera, no. Asi podle, podle prostě jako zkušeností s tím, že prostě vím, že on dokáže být dominantní, tak prostě jít v základu s Volkrem a při levýho backa. Okay. No a jenom tohle, tohle mě jenom zajímalo, protože za mě Ake právě hraje jako velmi dobře. Takže... Jo, jako já jsem, já jsem jeho velký fanoušek, to vůbec není, že bych jako akého nějak odepisoval, to vůbec. Aha. Jo, mě právě vyhovuje to, že on, je, on, on, vlastně, ať ho postavíš kamkoliv, na stopera, na beka, kamkoliv, tak on hraje perfektně, on je nejstabilnější náš jako obránce letos, jo. Hmm. Ale pořád, jako ve chvíli, kdy tam budou ty těžký zápasy proti hráčům, jako je Mbappé, jako je, jako je Vinicius, tak ten, kdo je dokáže prostě vždycky vymazat, tak je vždycky Volker. No jasný, jo, a tady v tom no případě prostě možná jsem v tady tom prostě zaujatý těma minulýma tou, tou historií Volkra, kdy vlastně on vždycky dokázal tady ty velký křídelníky a ty nejlepší hráče na světě vymazat. A třeba už, třeba už to jako nedokáže, i když jako by v, tak v minulém zápase to ukázal, takže já, takže já pořád jako věřím tomu, že to v sobě má a že toho hmm. hráče prostě chceš mít takovýhleho rychlého výbušního, kdo ti prostě dokáže vymazat hráče jako je Vinicius, což nedokáže ja. skoro žádný obránce na světě, no, jo, takže sázel bych na volkra. Jo, jo, chápu, chápu. Mm -hmm. jsme nějakou obranu prebrali, ještě máme nějaký čas, tak můžeme se právě hodit na tu tému, kterou je právě ofenzíva. A nemůžeme, no možno zavrtame nějakou aj do uh, ofenzivy celkov ale veľkou témou je práve Erling Haaland. Liam to už trošku načrtol, že nie je to zrovna Haalandova sezóna, ja tu máme takú nejaké rôzne štatistiky pripravené, napríklad, že teda Haaland teda o 20%, akože dáva o 20% gólov menej, ako by mal. Hej, čo je, by som povedal, že pre Haalanda velmi velké číslo v těch predložných sezónach to bolo 45% viacej, 33% viacej, 15% viacej, 25% viacej. Uh, to sú poriadne akože cifry. Jednak to máme potvrdené tými číslami, ak si budeme porovnávať teda minulú sezónu a tuto sezónu. Já ja vím, že Haaland je stále najlepší strac z ligy, aspoň k pondelku teda. Uvidíme, koľko Palmer dal gólov Arsenalu, ale Luky, ako ty hodnotíš tu aktuálnu výkonnost, že je to podľa teba taky, že návrat do reality, že i ten Haaland je prostě iba člověk a že já nevím, že bylo možno prískoro hovorit o tom, že Haaland bude ten, který tu bude nahánět Ronalda s Messim, a to někdo rozprával, někdo asi určitě. Jako nahánět Ronalda s Messim je podle mě absolutně nereálný pro kohokoliv. Takže bude takým tým. novým Tak, jako, Protože já jsem to, měl to říkal, ne, že prostě Haaland, aby do, dohnal Ronalda, tak by musel dát 16 let v řadě 43 a víc gólů. Mm -hmm. okay, od, od, teďka, jako od téhle sezóny, 16 let v řadě. Ten prostě nemožný. Tak i když okay, tak mě naháňat Ronalda s Messi, ale že minimálně bude nějaké delší období právě on tím lídrem té generace. Že bylo to předčasné, uh -huh. ale Ne, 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 to, si, si víc, to si to myslím, to já si, si furt myslím, že to jako tak bude. Jako já vidím pořád jako, jako lídry jeho, jeho, jeho s Bapem. Samozřejmě jako tahle sezona není, není ideální z jeho strany, ale furt má 20 gólů v lize, 30 gólů celkově a sezona jako nekončí, že jo. Takže... Takže za mě, za mě jako já mu furt věřím, samozřejmě tahle sezóna je o dost horší než ta minulá, ale ty vole, jo, minulý rok přišel a překonal všechny rekordy, který tady byly 100 let, že jo. On přišel a v první sezóně je prostě překonal, to je prostě ústřel, že jo. Jako nemyslím si, že bude dávat 40 gólů v lize každý rok. <laughs> Mm -hmm. to, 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 jako, já prý, nemu, to, to že já jsem čekal aspoň těch 30, popravdě. Jako já taky, já taky, jako já neříkám, já, jako určitě jsem nečekal, že by měl překonat tu minulou sezonu, by to bylo úplně neuvěřitelný, ale taky musím říct, že jsem určitě nečekal, že bude mít o, jenom o tři góly více jak Solanka, že jo. To mi řekl před sezónou, tak to je, to je velký šok. Ale... To si dobře povedal. <laughs> jo, jakože s obou dvou strán, víš? To je jako no jasné, hled. z obou dvou strán je to šok. Takže, takže tady z toho tady z toho uhlu pohledu je to samozřejmě extrém, ale, ale podle mě pořád, pořád, je to prostě týpek, na kterého se můžeš spolehnout, že, že tam bude dávat góly. A, a 20 lize je pořád jako dost. Mně mm, jako, je to zlé, ale přijde mi to už také jak to povedať? Normální. Nie mimozemské, ľudské, No jasně, no jasně, proste... no, no, to tak je, no to také. je, to taký kejnovský prostě, no. No tak je, že dobré, alebo velmi dobré, ale prostě nic špeciálne a nič, o čom by sme mali, já ja knihy, alebo nejako to speciálně řešit, ako si povedal, uh -huh. že je tri góly pred Solankem. Uh, <laughs> Liam, ako ty vnímáš toho Haalanda? Ta prvá sezóna byla teda fantastická, ani, ani se vůbec neriešilo to, o čem jsme aj my tu vedli diskusie, že či Haaland zapadne do systému v minulé sezóně, lebo prostě dával goly na bežecom páse, tak sme to ani neriešili vlastně. Ukazuje se v této sezóně, že přece len ten Haaland, já neviem, že v tej medzihre možno nie je až tak dobrý, že mu to odskakuje, že až tak nepálí. Je to nějaký důkaz, prostě prův, že ono to ně až tak dobré a že ta minulá sezóna bola prostě len výstrel, alebo ti to přijde skôr také, že No tak trošku klesla forma a v další sezóně bude opět Haaland tým, jak to povedat, tým mimozemšťanom. Já jsem rád, že jste tady zmínili, že 20 gólů je takový lidský standard a že to není nic jako mimozemského, protože si myslím, co by co by jako fanoušci Arsenálu dali za útočníka, který dá 20 gólů v lize. Jako to, to samozřejmě, ale chápeš, že přece jen 20 gólů tu dávali hráči aj... Jasně, jasně, Bojná já to ruky. chápu. Je, to je, takový, je to, tako, je to, takovej, je, je to takovej prostě průlom toho, že jsi jako dobrý útočník, když, jo, dáš, jako, když tu 20, jako, je, no, tu dvacítku, jo, jako to takto, dejme... Keda Tony 20, je to fantastická sezóna. Keda dá 20, je to také, tak dal i 20. Ok, jako, dobře, já si, čas, já si, myslím, že častokrát ta kritika na Holanda je taková hodně přestřelená, protože u něj bývá častý, že jakmile on nedá dva zápasy gól, tak automaticky už jako špatná sezóna a jde do prdele a může, může ukončit kariéru třeba jo, takže to, to, jako to, na to jsem už zvyklej Ale samozřejmě tady jako, musím dát zapravdu, že ta sezóna je slabší. Můžeme se bavit o polehčujících nějakých okolnostech, že celou první polovinu sezóny neměl Kevina, což jako můžeme se tomu smát, že prostě no Kevin, no, no Holland, jo. Ale prostě, jako, když tam nemáš Kevina a když tam máš Kevina, tak je to velký rozdíl v tom servisu. Jako, je to prostě, jako, jako ten, ten rozdíl tam je docela zjevný. Jo. Prostě bez, Kevina si, ty, bez, si Kevi, bez Kevina ty šance buď nedostaneš, nebo dostaneš dvě za zápas a s Kevinem jich máš třeba pět. Jo? Mm -hmm. Takže ten rozdíl, jako když nemáš půl roku Kevina, tak je to vidět. Navíc tam byl, mám pocit, říkám, dva, tři měsíce zraněný, což taky jako uh, prostě pauzíruješ, nehraješ a pak ten návrat zpátky na hřiště je takový těžší, jo? vracíš se zpátky do tempa, je to rozjetá ta sezóna už a ty, ty se prostě musíš chytit, nechytá se to, jo? Špatný, špatná mentalita v tu chvíli. Jo? Takže uh, jsou tam nějaký polehčující okolnosti, proč prostě Holland má letos trošku slabší sezónu ale jako s faktem zůstává, že kromě toho, jak si tady vytáhnu ty statistiky, že dává míň gólů, než by jako měl dávat, tak právě věc, která mě štve daleko víc. To, že nedá gól, to jako by jsem ochotnej přijmout, prostě někdy se gól dá, někdy se gól nedá, prostě jako je to i taky after all je to jenom člověk, beru. Ale věc, která mě hrozně štvala, hlavně třeba v tom zápase s ob, v obou zápasech s reálem Madrid, že on prostě nedokázal podržet mít zády k bráně. A mm. to je třeba věc u kterou já bych u Holanda čekal, že fakt bude mít vyšperkovanou, s jeho vejškou a fyzickým fondem, to že, to že, jako nedokáže udržet míč zády k bráně proti hráčovi jako je Načo, a to nechci kritizovat kvality Nača to vůbec, jenom si prostě říkám, jako že s jeho postavou by prostě si toho Nača, Nača prostě měl vzít prostě pod, podpaždí, jo, a úplně v pohodě si tam jako by ten balon pinknout, jo. A když jsem viděl ten zápas proti Reálu, kdy vlastně on několikrát tam dostal jasný míč, byl zádyk bráně, měl na zádech nača a jenom se chtělo, aby, aby podržel ten míč, počkal chvilku, než mu tam doběhne ten Bernardo nebo Grealish nebo Kevin, nebo Foden, aby, to, aby, aby mu to mohl stuknout a jde se dál. Ale von z tady těch třeba sedmi situací šest prohrál proti Načovi. Kdyby to byl aspoň ten Rudiger, tak si prostě řekneš jako, že jo, ten je prostě na něj připravený. Ale tady to už není jenom o Rudigerovi, tady ho vysloveně vyškolil i Načo. Jo? A ve chvíli, kdy jako nedáš gól, beru. Ale to, že prostě nedokáže udržet míč, to, že ti to odskakuje, a to, to nejsou jakoby věci, které se minulý rok děli. Jako pokud si, nevím, jestli si pamatujete. Takže někdy dělali může... se, alebo jsme byli iba zaslepený tím ne... velkým počtem gólů. Neděli se, Sp jako, jako, okay. pamatujete si třeba, pamatujete si třeba zápas, teď tam jako příklad z hlavy třeba jo. Uh, pamatujete si nebo, zápas proti Arsenálu minulý rok, kdy dá, na Eastlands, jak dával dva góly Kevin De Bruyne a u obou mu asistoval, uh, asistoval Holland, byli jak přes kopírák. V dlouhý míč na Holanda, ten prostě vyhrál vyhrál ten hlavičkový souboj nebo prostě udržel míč, počkal, až mu Kevin naběhne, dal mu to za obranu a byl z toho gól. Nic mu neodskočilo, zpracoval si to, neměl s tím problém. A to není jeden zápas. V minulý sezóně, když jsme pamatuju si, když jsme tady spolu měli podcast minulej rok a všichni jsme tady říkali, tyl, že ten Holand v té mezihře hře není zas tak marný, jak mm -hmm. jsme si mysleli, no, jako jsme, že on fakt jako nebyl špatný a to není, že jsme byli zaslepený tím, že dává hromadu gól. On, on dával hromadu gólu, ale ještě k tomu mu ty balony neodskakovaly a fakt byl v té mezihře dobrý, spojoval to jo, a, a, a letos kromě toho, že ty goly nedává, tak mu i ty míče odskakujou Jo, takže já, já, si fakt nemyslím, že by to byl nějaký syndrom toho, že jsme byli zaslepení jako hromadou počtou gólů a tady ty věci se děly minulý rok, no neděli. Jako takhle, takže takhle nehroslí, brutálně. prostě Lukaku scénář. lebo tam jsem tak... právě chcel narazit, že ani on si to nevěděl priklít, potom v Taliansku začal dávat góly, a si to a jsem tam nahrál, všetci byli z něho vyjašený, poslední děl skladačky Chelsea, přišel do Chelsea, katastrofa. Já si, myslím, okay. že odpověď, já si myslím, že odpověď na tuhle tu otázku dostaneme příští rok. Mm. Protože minulý rok mu to neodskakovalo a v té mezihře byl podle mě nadstandardní a lepší, než jsme si reálně všichni mysleli. Určitě. Letos, letos mu to odskakuje, prostě v té mezihře jsou vidět nějaké nějaký prostě problémy a není tak dominantní, ztrácí ty míče dobře. Takže měl dobrý rok, měl špatný rok tady v tom případě, uvidíme, jak bu, jaký bude ten příští. Jestli opět mu to bude odskakovat a opět bude mít problémy, už bych se o tom začal bavit, že tady máme jako reálně nějaký problém. Jo, Ale pokud příští rok opět naváže na tu svoji první sezónu, s tím, že v té mezihře to opět bude na takové jakoby, jako na jeho poměry nad standard a bude to, nebude mu to odskakovat a bude zase lepší, než jsme jako předpokládali, tak v tom jako nevidím problém. Jo, takže říkám, nemyslím si, že by byli, v minu že minulý rok byl stejně špatný, akorát nám zalepili hubu góly. Mm. Já si fakt myslím, že on byl reálně lepší. Ve všech ohledech byl Holland lepší minulý rok. Jak ve střílení gólů, v proměňování situací 1 v 1, kdy dneska je zahazuje prakticky nonstop. V minulý sezóně platilo pravidlo, že když dáš Holandovi balón do běhu za obranu, tak, je to, tak se můžeš tradovat radovat. A, tak, tak se můžeš, můžeš se prostě jít radovat a ani, ještě nemusí ani střílet. Vždycky to byly góly. A dneska Těko, pamat, zase zápas s Lutonem, třeba teď mě napad, náš poslední, mám pocit, ligový zápas. Jako nakonec to zase... padlo, gól, ale. No jo, ale i jakým způsobem? Dostal no. mít za obranu, šel do toho zakončení, zase to nebyl gól a pak to musel otřít o tu hlavu toho obránce, aby, to, aby se to odrazilo hmm. do brány, že jo. Takže zase v situace, ze který by podle mě dával gól minulý rok, a to, to, bylo několikrát už letos, že měl takovýhle úprky, když šel sám, i, i, proti Liverpoolu mám pocit, že šel sám na bránu a, a nechal se tam nějak úplně debilně, jako, jako nevím, odtlačit Fandajkem nebo takhle. Přitom si myslím, že minulý rok by si to normálně předkopnul a běžel by. A nikdo by ho nechytnul. Tady, tady, tady ten míš měl normálně u nohy a nechápu, proč prostě do toho sprintu nešel s tím Fandajkem tehdy, jo. Takže uh, nevím, jako to, to, že komplexně je za mě Holland horší tady ten rok než ten minulý rok, jsou prostě fakta a to není to, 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 to jako, není to tím, že, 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 by byl stejně, že by měl nějaký problémy minulý rok a jenom by nám zalepili pusu góly, myslím si, že minulý rok byl jako objektivně ve všech ohledech lepší, než je dneska. Jo? V Lukič... proměňování šancí, v počtu gólů i v té mezihře. No si myslíš, že je to je prostě, je to, je to v hlavě, je to prostě týmou okolo něho, že zrazu to je něco jiné, alebo čím to podle těba je, může být někdy těžko odpovědět. Je... No jasne, a jako vidíš jeho na... budoucnost? Na tohle prostě žádnou odpověď vůbec nemám. Jakože jako jediná odpověď, co může být, tak je, že Prostě byl one Kevin season dlouho zraněný. Ne, ale byl... one season ne, ale že Kevin ne. byl dlouho zraněný. Uh, což na to reálně může mít vliv, ale na to, že byl Kevin zraněný, nemá vliv, že mu teď odskakou míče, že jsou oba zdraví, že jo. A, a druhá věc je, že nevíme, jak je na tom jako on zdravotně, že jo, že jestli jako je fakt stoprocentně doléčený, protože měl dlouhý zranění. A jestli je teda 100% dolečený, nebo jestli prostě víme, že hráči prostě často hrajou s nějakým zraněním, když je menší, jako když to není nic úplně, že nevím, máš natažený tříslo a nemůžeš běhat, že jo. Ale hmm. víš, můžeš mít na koplej kotník a máš to třeba nedolečený a, a prostě cítíš to, cítíš to v tom. a Andri to teďka říkal, že jo, že 10 let hrál s bolestí prostě. A takže teoreticky tam může být i něco takového nedoléčeného. Já si myslím, že pro Halanda je i výhoda to, že nehraje za velkou repre. To znamená, že prostě přes leto bude mít klid. Mm -hmm. Že bude mít čas zase to doléčit, všechno, odpočinout si a, a, a bude mít klid. Já si myslím, že, že tady to taky je prostě, je to prostě výhoda. No. Vím, že uh, je to opět jen nějaká predikce a feeling, alebo jako, ale Tvoja možno taká predikce do dalšího roku, že zastabilizuje se Haaland na... Ježiš, ježi, to nechci říct, že by to vyznělo tak jakože že nekorektně voči němu, ale zafixuje se ten Haaland, prostě, že bude útočník 20, 25, prostě, že každá sezóna prostě bude Kane, sezóna a, a na Tonyho, alebo to bude prostě... No spíš prostě... Kane, ne, já spíš jako Kane, že Kane prostě dával každý rok okolo 25, že jo. Nevím, kolik pravdě, mohl si pozek, ale že to je taková predikce. Kane měl většinou 20 až 25, jakože od nějaký sezony mu to tam ustřelilo třeba na 28, 29, ale jakože obecně měl okolo 25 Kane, podle mě, když to zprůměruješ. Jdem na to, a, pozrieť, a to... Lebo on to doplňuje no... asistenciami, to zase třeba povedat, že no je, no komplexní no hráč v tomto směru. Hálem ten komplex ty ne, ale klidně najdem Keina a ty povedz, alebo skúš, možná se budeme o jako toho Jako nějaký můj odhad na příští sezónu jo, jakože můj odhad mm -hmm. je, že bude jako nejlepší střelec ligy no, zase. A že bude letos i, i, i příští rok nejlepší střelec ligy, mm -hmm. prostě. Takže, Takže mu verí, že prostě, jo, ale no, nejlepší střelec ligy může být s 22, ale i s so no, no, no jasně, ale chápu, ale za mě já si myslím, že bude nejlepší střelec ligy no, jakože. Okay. Jako, tak, jako těžko hodnotit, jako kolik gólů, víš, že to, jako, nevím, nedokážu, ale... Ano bavíme jako, o tu právě o tom, že či Haaland je teda ten mimozemšťan, nebo je to ten právě, za, za, mě jako úplně, jakože... To je otázka, jako nemyslím si, že bude atakovat ty čísla, co prosím měl Ronaldo, nebo Messi. Mm -hmm. To si nemyslím, že by já to jako atakoval, že prostě to tu jednu sezonu to uletělo, ale, ale bude prostě těžký to, to nějakým způsobem dorovnat už tu sezonu, Mm -hmm. A co se týče... Ale furt si myslím, že prostě není v Premier League, nebo obecně na světě není lepší devítka, než je on. Mm -hmm. OK. To asi stačí. Doplním ještě Kane a potom taká jedna rychlá otázka. Kane 21, 25, 29, 30, 17, 18, 23, 17 a 30 v závěrečné sezóně. Plus mm -hmm. samozřejmě, keď mal 23 gólů, mal aj 14 asistencí ale to už nemusíme nějako speciálně oh, rozoberať. Jasný. Budeme na hero pokračovat i o tej lige. čeká nás teda zápas s Brightonem vo čtvrtok, Chelsea, Arsenal, zajtra, pro těch, kteří jste na hero. tak len tak v krátkosti, Liam, ako to vidíš na ten titul? Vyhráte ho? Kolik stačí jednou vetou? Uh, Alebo čo já, jako nemám, nemáme klač, klač krále Gindogana, ale pořád věřím, že ty zkušenosti Guardioli a našeho kádru dokážou převážit uh, zkušenosti uh, Liverpoolu a vynikající, vynikající letošní formu Arzenálu. Takže samozřejmě byl bych jako asi špatný fanoušek, kdybych řekl, jako, že si nevěřím. Takže věřím tomu, že ten titul urveme. Mm -hmm. Rozobereme to teda na hýlou, že aké faktory teda hovoria v prospěch uh, Manchesteru City, aké faktory možno hovoria v prospěch jiných týmů pozrieme sa ešte na nějaké výkonnosti, prestupy a tak ďalej. Takže ideme pokračovať na Hero, Luky a tvoju odpoveď na túto otázku poznáme, takže keď to nebudeme zaťažovať a nejako to krásně ukončí a ideme, ideme SS. na zápas s Rajtonom. Uh, jo, takže děkujem všem, kdo jste koukali, děkujem Liamovi, že dorazil, uh, děkujem Velkovi, že dorazil a drožte samozřejmě na Hero, kde rozbíráme všechno, Discord, streamujeme tam zápasy a můžete tam vidět i live naše sázky. Kde samozřejmě dva, dva, roky v kuse, jako jsem ve vedení, že jo. Teď velko možná to vyrovná, no. Uvidíme. Takže tak, vyrovná, teda sníží, sorry. Uh, jdeme sníží. na Hero, ahoj. <laughs> Čau ale myslím si, že máme, že nám to v současné chvíli na to hraje podle mě nejvíc do karet. Daleko víc než Arsenálu, který má daleko těžší los a Liverpool, který nepůsobí taky moc dominantně a zároveň my prostě máme větší zkušenosti s tady těma situacema než Liverpool. Poměrně dobrý výkon Chelsea, to musíme povedať. Váš, nevím, já to povím asi, že nepresvědčivý, aby jsem to mal nějak pomenovat. Tak ako hodnotíš jednak ten zápas Chelsea? může se pozastavit ještě pri tej ruke v tom úreč teda ano a nie? A co finále z United? A je, je, já, říká... jediný, co bych udělal, hrál bych Rashforda vpravo, aby nehrál na Volkra. To je jediný, co bych udělal, protože Volkrovi stejně neuteče a ten línej zmrt zase bude, vole, třikrát ho nepředběhne a už se na to vysere, že jo, Rashford. Přijde nějaká náhrada za uh, Zagunda, která zatím jako nepřišla, jestli to bude třeba ten Paketa nebo někdo jiný. Ale myslím si, že tenhle post jako je důležitý a potom očekávám jednoho obránce. A nevím jakýho, ať už to bude pravej, levej nebo stoper, ale prostě obránce prostě týpek, bude i tý z Akademie City, který to mají nehrál, ale Přijde, přijde do Chelsea, vole. Nehre, fakt to je v píči, ta Chelsea, to nemá šanci na body. No, ale <laughs> jako, prdeli. já, jsem si, já jsem si z toho dělal právě prdel s kámošem a Chelsea, že prostě Borec, který u nás hraje, ne druhý, ale třeba tři, čtvrtý houslet, jo, no. který u nás, vole, měl za, za, tři roky měl u nás nad 500 minut nebo dvě, 300 minut, tak je u nich prostě Myslím, totální král.